Cože? Ty si chová jako šelí, nebrá do práce. Ale když ještě není 10. Když jsi prdel, tady se říkal Ty vole, komu říkáš držbu, ty vole. Ale ten zavolá Benga. No tak zavolej, ty vole, ty zmrde. Ty vole, neser No mě, tak ty pojď, vole. volej. A co jako? Týku, vole. A co jako? Chováš se tady jak hovado, vole. A co jako? Já dostávám do práce, neser mě, vole. A co jako? Neser mě, Ty ty se tam vole. chováš, ty zmrde, vole. Ty vole, Ty vole, neser mě, ty než mi na mě, nebo krtej. tě se střelem, ty vole. Neser mě, vole. Nech toho, vole. Na co si hraješ, ty vole? Na co si hraješ ty zmrde? Ty vole, neser mě, pojď ven, vole. No tak já jdu. Neser mě, Tak já vole. jdu, ty zmrde. Ty vole, neser mě, Otíku, my rádo cháváme do práce, vole. Já jsem tě varoval. Jede se hodin, jede se hodin! Jsi řekl, že vlastně mi děláš prdel, vole. To si posral, vole. To si posral, ty zmrde.